Ja, čau, čau, zdravím vás, Vito, u majového videa a tentokrát dalšího partu z Custom Story The Ethics spolu s Vampem. To sekání, ty vole. Tak bude vtipný, to bude sranda. Ty vole, tak tohle se bude těžko oslazovat. Ale bože, brut! Ale já. A jo, tak, možná. otevřené okno. That's what she Na said. second floor jsem se dostal. Já taky. Počkej, Taky jsem našel otevřu. ale já ani... Tak tohodle jsem se lekl, jo. Ale my nic nem... Tohodle jsem se... Ale my nic nem... Ano. Can... No. Diablo! Déjà vu. Déjà vu. Jo. Ale kde je? Já ho nesmím toho Grunta, počkej. Co tam máš, Grunta? Někde měl být, takové. Vyrazil dřeve. Už vím. The party don't start till I walk in. Shares everywhere. I need some help. Then Já jsem se dostal. Au, au, můj lopet, kotník, ty vole. Takže Node je zase napsaný v přestan, Dereku. Zašel si příliš daleko. Takže kde to máš? Když víš, co je dobrý pro tebe, tak se otočíš a zůstaneš. Oh, bože. Oh, a zapomeneš všechno, co jsi se dneska naučil. Oh, můj bože. To je venku, jak jsme začínali ten nout. Tak jo. Ale... Jo, nenadal jsem, sorry. Ale no tak. Já jsem až teďka mě rozbil. Mrtvola na zemi, vole. Who and way high and research. Dobře. A já tam budu z toho penisového Ty vole. To nevím. Ty vole, překážíš. To nevím, jestli se mi to bude oplácet, ty vole, pípat nebo kvákat, protože tě to cenzuruje samo. Ne! Prosím, Andrej, kurňa! Surprise, motherfucker! Ty vole, takový parkour. Justin Bieber mě zabil. Já jsem Justina neměl, ale mě Grund rozrazil. Už nikdy si nekoupil jeho album. Justin mě teda Grund mě vyrazil dveře. Počkej, já si dám laudan. Grund mě vyrazil dveře a já jsem skočil z toho balkánu. No já právě taky, abych šel do first floor. Ale došel mi kolej. Počkej, tam může se vrátit. Může se vrátit, takže si to hold ne... Zabil mě, ty vole, jakže se zjevil přeza mnou. You have to carry food. Groot? Ano. Já vím, že když jsme to natáčeli původně, tak mě ten Groot ještě přeskočil přes Bradley Play a to pakuris, ty vole. Jo, mě ne, já jsem to čekal. Ty vole, ale já nevím teďka kam jít. Já potřebuji jít. Kam chameleon. You can me and go. Oklí, to jsem si předtím nevšiml, basement key. Ty tenhle part budeš milovat.
Jo. Ty vole, já jsem se zase dostal na začátek. Kde jsem? Jak je možný, že z partu na part se úplně změní kvalita zvuku? Netuším, ale... Počkej, co tam mám za klíč? Jo, to je first floor, aha. A já se tady... Ty musíš. Já se tady seru s tím. Opravit do... Tak už se taky dostávám na first floor. No vidíš, to já už teďka půjdu base tu. Aaaaaa, Justin! Nej, sluta! Kurde. Ne, řitíři, vy hovna jedne. Zase brut. Já se zase schovávám na piano. Což je ta část, kde jsem se schoval v předešlém natáčení a tam mě zabil. A už mi rozraží dveře. Já jsem... That's what she said. Já jsem totiž, mně se stalo, že to, že mě Justin, že on jenom obešel, já jsem totiž nevěděl, kde je, on mě začal nahánět Starloch. Takže to líba. A zabil tě? Au. Na jeden hit? No ano, dávaj nic taky. If I can get something to stand on this count, be small enough to vault over. Tož utíl. Nedívat se na něj. Já tady nejsem. Proč? Koukám na... Rádkáš na jeho péro? Ne, já se dělám péro. Platí tady pravidlo... El péro? Platí tady pravidlo, když nevidím... Já tebe nevidíš ani ty mě. Here I am scratching and I like to hide. I am such a good spider. I will turn this way and I will, let's see, I will hide now a little bit. I will scratch. And I will flatten myself like this. And now I am hiding. And I can see you. I like looking at you. But wait a minute, if I can see you, then you can see me. And it is a bit drafty in here, I must say. So maybe I'm not hidden. I will turn this way. Yes? And I will scratch, and I will bury myself again. And I will flatten my legs this time. That was the problem last time. My legs would not flatten, so I'm flat. No, I still have a barrier. Here is the secret key. I cannot see you. That way you cannot see me. I am hidden. Tak to neplatí. Neplatí to. To tam teďka takový je hezký, jo. Dudádu číslo dvě. It's done! I've got a working version of the serum! It's going to lock it in the main storage room. What an accomplishment. As it will be the first thing stored there. I will now try to recreate this serum. Jo. A teď mi řekni, že jsi nic neslyšel. Slyšel jsem. Po většině. Jo! Ono jako je tě slyšet, jenom se, jenom prostě mluvíš dlouho, protože se zasekáš a ono tě... Why are we still here? Just to suffer. Ty, zaříct si lepší internet. Já mám dobrý internet, já nevím, proč se to takhle pokáklo. Burn all who stand in pokváklo? The way of science and research. Spalte všechny, který se postaví mezi vědu a co tam bylo? Vědu a výzkum. Výzkum, no. Au! Jizděc. Hello? Hello from the other side? Hello, man. Jo, from the other side, tam. Krásná sekačka. Už vím aspoň, jak pomenujem tenhle part. O! Oh. Ty mě netěšíš. No. To já vím, ale ty vole... Kolik mám oleje? Už moc ne, musím si šetřit. O, oh, kříž ve skříni.
Where the hell do I use the key? Počkej, já jsem žádný klíče. Main storage. A my mě, na tom oltáři, vedle té knížky byl. Jo. Počkej, to musím najít oltář. Mhm. On není vidět, není vidět. Tam jak si četl to... Jo, já to jenom musím najít, kde to bylo. No, all who's... Byl tam na zemi ten takový, co tě naháněl, honil. O... Jo, a k... Derek, for the love... No, do not end up like mother... No, vedle knížky, aha, už dobře, už jsem našel basement. Oh, the last... Only time, Derek. Stay out of my crapper. Eh, what are the odds she's gonna show up? Did you get your ass kicked by Meryl Streep? No, it was just some low-class Cockney woman from the mid-1800s at... Bravo! She is amazing! Thank you. Stay out of my crapper. And the Oscar goes to Meryl Streep for Stay Out of My Crapper. A to je vše, dámy a pánové. Není to vše, protože já jsem to ještě nenašel. Ne. Už se dostáváme do basementu. The end. No, tak v basementu si to tam dodělej, já jsem to dodělal tady. 10 minut máme, to je akorát dobrý čas. Oh, baby. Abychom to trošku rozvášnili a rozfrešovali, tak... Dámy a pánové, my dotočíme tady to a začneme natáčet rovnou. Diana, Jun a Julie. Ano. A myslím, že si to diváci dokážou vyluštit, co jsi řekl, protože bylo slyšet jenom začneme natáčet Jun a Julie. A znovu nic. Si já taky občas zasekáš. To bylo, ty se ale taky občas hezky za... A pak sekáš. Tak. Do příštího parta se budeme snažit poladit tyhle zvuk, abyste slyšeli vampa úplně všechno, a ne každé osmé slovo. Došel mi olej. Ty když se začneš smát, tak to udělá úplný jako... pazvuky. Teďka jsem tě slyšel například všechno. No, když tak internet se umřel. No, ani ne, protože teď už ne. Tak to já končím, jako. Teď to bylo slyšet všechno. Teď už ne. Fuck, kde to máme jít? Co jsem to našel za klíč? Storičky. Si budeme sít možná tady? Ne, hovno, tady jsme přišli. Tak to bude tady. Ne, kernel item this way. Jsem Terminátor. Carlos Terminator Vemola? Uvidí pak na webce. A. Ups. Já to těž, já mám ty mikrofon. A co má? Ten mikrofon má na konci světlo červený. Já jsem si... Tak jsem teďka simuloval jakože... Já jsem si... Jakože to... Já
Což... jsem si dal Sanity Potion, ani jsem nechtěl. Ty vole, já jsem tady získal klíč a nevím k čemu je, k nějakému storage, ale nevím, kde to storage je. Main storage? Jo. Main storage. Tak to je vlastně k konci. Konci, ale já nevím kde. Kde je ten konec? Napravo od levelých dveří. Těžko se mi teďka bude hledat, ty vole, když ho. Nemám olej. Napravo od levelových dveří a to možná tak. To bude tady, jo? Jo, tak dostaneš do místnosti, kde budou dva velký. Našli! Našli, ano. Teďka GPSka byla kvalitní. Jo. Ano, tak to byl konec. To je end. Dámy a pánové. Děkujeme vám, že jste spozorovali toto video a budeme se na vás těšit s našimi krumpačema u další měsíci, kde budeme pokračovat s půdou číslo 2, teda části číslo 2 a poslání do měsíce, ty vole, co to je? Maj? Maj? Je... ty vole, nevím. Nehledejte si holku, protože pak se budete stěžovat, že nebude, že nemáte peníze. Cheers. Asi tak. Já jsem tady blbnul na kameru rukama, takže zatím papik. Tak, papik.